Tak protože my jsme dneska nevyhráli, tak už je to hodně špatný, respektive beznadějný, ale my jsme vyhráli. Našli jsme sobě zbytky sil? Tak šli jsme prostě do toho, že dneska chceme vyhrát za 3 body a to se nám povedlo. V začátku jsme hráli téměř to, co jsme chtěli a samozřejmě byly tam místa, ve kterých bychom se měli zlepšit, ale to patří k tomu hokeji a my jsme nesmírně rádi, že jsme dneska vyhráli za ty 3 body a jedeme ještě dál. Nicméně ta situace už není tak beznadějná, jako byla, když v neděli uspějeme v Olomouci, v podstatě je to za 3 body, respektive o 3 body, takže pořád je o co hrát. Samozřejmě a my žijeme pořád a se soustředíme na vlastní výkony a na vlastní výhry a to, co se děje a ty další zápasy, to neovlivníme, ale říkám, my se soustředíme na naše výkony a aby jsme vyhráli za 3 body. Že se vrátím k tomu tvému gólu na konci první třetiny. Čekal jsi, že to tam propadne nakonec? Tak skoro okolností já chápíš říkal, že máme střílen na lapačku a mě ten puk trošku ujel a zkusil jsem to prostě jenom tam nahodit a vidět, že to asi nečekal, protože to tam spadlo ze štěstím. Lukáši, vyhrali jsme 6-2, ale Chomutov nás přestřílel. Byla to šichta v bráně? Tak byl jsem tam po dlouhé době celý zápas, takže docela šichta to byla, ale taková ta příjemná po zápase, když se vyhraje. Ale že nás přestřílel, no to tak bývá vždycky ten tým, který má víc střel, tak většinou prohraje. Jo. Nevím, jak je to možný, ale je to tak. Když mu to snížil na 4-2, byla tam vlastně ještě prostor k tomu, aby vyrovnali nebo možná i otočili, měl si obavy o osud utkání? Já jsem měl, no, ono přece ty naše třetí třetiny v té sezóně nebyly výborný a hned na začátku dostat na 4-2 a teď ještě jsme tam mohli být vyloučený, takže nebylo by to super, ale dali jsme 5. gól a to nás uklidnilo a pak jsme to superově zvládli a odbránili to. Určitě, protože my jsme si to říkali, že dneska, když vyhráme, tak to máme furt ve svých rukách. Ono se to zdá, že nám hodně utekli, ale teď máme Olomouc a pak 3 zápasy ještě a ono furt je 12 bodů. S tím jsme šli do zápasu a myslím, že jsme ukázali, že o to budeme bojovat až do konce.